je obsah kapsy v sedadle před vámi. Dámy a pánové, jménem celé posádky pana kapitána Dosedela se loučíme s cestujícími, kteří končí svou cestu zde v Ostravě a přejeme vám příjemnou cestu domů, případně příjemnou cestu do vaší cílové destinace. Děkujeme, že jste využili služeb společnosti Smartwings a českých aerolíní a budeme se s vámi těšit opět brzy na shledanou a palubách našich letadel. Prosíme nyní, aby nejdříve vystoupili cestující, kteří zde v Ostravě končí. Připravte si prosím palubní vstupenky pro kontrolu při výstupu. Cestující, kteří pokračují na Djerbu, prosím, zůstaňte sedět na svých místech. Informace vám podáme později. Děkujeme. Ladies and gentlemen, welcome to Ostrava. It's 15 minutes past 3 p.m. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and fasten seatbelt signs have been switched off. There are no further restrictions on using of electronic devices and mobile phones. Please be careful when opening the overhead lockers. Before leaving, check your baggage and the seat pockets. Ladies and gentlemen, on behalf of the whole crew of Guest Dosedel, we say goodbye to passengers ending their journey here in Ostrava. We wish you a pleasant journey home or a pleasant journey to your final destination. Thank you for flying with Smartwings and Czech Airlines today, and we look forward to seeing you on board soon. Ladies and gentlemen, we kindly ask passengers ending their journey here in Ostrava to disembark first. Please have your boarding cards ready for inspection at the door. And passengers continuing with us to Djerba, please remain seated on board. We will provide you information a little bit later. Thank you for your attention and for your cooperation. Dámy a pánové, posaďte se prosím na svá místa, dokud transparenty při poutejdy se nezhasnou. Ladies and gentlemen, please take your seat until the fasten seatbelt sign is being switched off.